Nad Severním mořem se zřítil starý vrtulový letoun. První titulky to popisovaly jako sabotáž. Vyšetřovatelé zvažovali celou řadu možností. Trvalo jim celé 2 roky, než zjistili pravdu. Neuvěřitelné. S něčím takovým se inspektoři nikdy předtím nesetkali. Dívali se na to a říkali si, bože, jak se to mohlo stát. Na základě těchto zjištění by bylo možné zavřít polovinu světa. Byla zpochybněna i bezpečnost nejsledovanějšího letounu světa Air Force One. Dotklo se to i lidí na nejvyšších postech letectva, těch, kteří zajišťovali přepravu prezidenta Spojených států. Česká televize uvádí sérii kanadských dokumentárních rekonstrukcí. Tento příběh je pravdivý. Rekonstrukce se opírá o úřední protokoly a líčení očitých svědků. Tragédie bez zjevné příčiny. 8. září 1989, 16 hodin 30 minut. Počkejte. Knut Tveiten a Finn Peter Bergt pilotovali čártrový let z norského Osla do německého Hamburgu. Parten Air 394, nashledanou. Letadlo bylo zhruba 100 kilometrů od dánského pobřeží. 124, čára 55, Parten Air 394. Jaký byl oběd? Výborný. Trochu drahý, ale dobrý. Dobrý. Knut a Finn společně obletěli celý svět, včetně vzdálených oblastí Afriky. Byli to zkušení piloti, oba měli jen pár měsíců před důchodem. Dobré odpoledne do Kodaně. Parten Air 394, udržujeme letovou hladinu 67. Parten Air 394, dobré odpoledne, máme vás na radaru. 394. Letoun se pohyboval ve výšce 6700 metrů nad Severním mořem. Jednalo se o dvoumotorový vrtulový konvér 340-580. Stroj určený pro krátké tratě, jako je tato. Letoun si pronajala norská loďařská společnost Wilhelmsen Shipping. Všech 50 pasažérů byli vítězové firemní soutěže a jako výhru získali volný let do Hamburku na křest nové lodi. Někteří z nich už na křtu lodi byli, ale křest lodi je vždy vzrušující zážitek a atmosféra před ceremoniálem je úžasná. Jedna z nejlepších pracovnic firmy měla přednést na křtu v Hamburgu slavnostní řeč. Těšila se na to. Lidem se nestává tak často, aby měli tu čest křtít loď. Byla to čest. Když konvér přelétal nad Severním mořem, přiblížila se k němu stíhačka F-16 norského letectva, vracející se na základnu. Sleduj na 11 hodinách. F-16. Najednou se letoun vymkl řízení. Posádka byla zaskočena. Letoun se začal převracet na záda. Pozemní středisko zaregistrovalo, že Parten Air 394 změnil kurz a ztrácí výšku. Parten Air 394, středisko Kodaň, ohlaste výšku. Posádka se snažila zachránit letoun i cestující. Ohlaste výšku letu. Ohlaste výšku letu. Potom zmizeli z obrazovky.
Čártrový let se patrně zřítil do moře. Parten Air 394 na trati do Hamburku zmizel z radaru. Záchranné týmy vyrazily k místu havárie přibližně 20 kilometrů severně od dánského pobřeží. Našli jen trosky a těla. Všech 55 lidí na palubě zahynulo. Všechny jsem znal. Někteří byli mý přátelé, někteří jen spolupracovníci, ale znal jsem je všechny. O to bylo těžší. Loďařská společnost byla zprávou zdrcena. Polovina vedení firmy zahynula. Bylo to největší letecké neštěstí v historii Norska. Otřáslo celým národem. Jan Ovind byl začínajícím reportérem největších norských novin. Byl pověřen zpracováním článku. Inspektor z Úřadu pro bezpečnost letového provozu došel k závěru, že to musela být sabotáž. Také jeden z příslušníků dánské záchranné služby prohlásil, že nezachytili žádné nouzové volání. Letoun se zřítil naprosto nečekaně. Mohlo jít o bombu jako před rokem v Lockerbie. V prosinci 1988 explodovala nad skotským městem Lockerbie bomba na palubě letu Penem 103. Tehdy byly důkazy o bombě nezvratné. Novináři zjistili o letounu Parton Air 394 zajímavá fakta. Stejný letoun používala naše ministerská předsedkyně Gru Harlem Brundtlandová během volební kampaně na severu Norska. Tenista André Agassi s ním letěl jen 3 dny před havárií. Vyrojily se spekulace. Mohla být havárie nepodařeným pokusem o atentát? Na titulních stranách všech novin bylo jen jedno slovo – sabotáž. Bomba na palubě by nečekaný pád letadla vysvětlovala. Stalo se 55 lidí na palubě nevinnými oběťmi atentátníků. Inspektoři pátrající po tajemné příčině zřícení dopravního letadla nad Severním mořem museli vzít v úvahu možnost, že letoun byl cílem pumového útoku. Norský úřad pro vyšetřování požádal o spolupráci inspektora Fina Heimdala od norského královského letectva. Byla to náročná prověrka jeho schopností. Těší mě. Začínal jsem před lety u vojenského letectva a zažil mnoho případů, kdy bylo vyšetřování vedeno úplně špatně. Doufal jsem, že tentokrát to bude lepší. Inspektoři slyšeli od mnoha svědků, kteří se přihlásili, teorii o tom, že šlo o sabotáž. Jeden mladík vypověděl, že slyšel na pobřeží z míst, kde došlo k havárii, zvuk podobný výstřelu. Mohla to být exploze, která letoun Parton Air 394 smetla z oblohy. Pátrači prohledávali hladinu moře, aby pozbírali plovoucí trosky. Další hledali očité svědky. Postupně bylo nalezeno 5 těl, která byla převezena do Dánska k soudní pitvě. Pitva prokázala, že některé oběti měly malá, bodná zranění. To posílilo přesvědčení veřejnosti o tom, že šlo o pumový útok. Pitva prvního důstojníka zjistila zajímavou věc. V žaludku měl celé nepoškozené párátko. To bylo zvláštní, protože párátko mělo oba konce špičaté. To jen tak nespolknete. Muselo se stát něco velmi překvapivého.
Ohlaste výšku letu. Ale inspektoři zatím nemohli potvrdit, že se letoun zřítil po výbuchu bomby. Potřebovali zjistit další podrobnosti o posledních minutách letu Parton Air 394. Parton Air 394 na trati do Hamburku zmizel z radaru. Let sledovalo 9 nezávislých radarových stanic. Záznamy mohly přinést nějaké vodítko. Nejzajímavější byl záznam z radaru švédského vojenského letectva. Operátoři sledovali let Parton Air během přeletu Severního moře. Začněme ve 14.36. Vojenský radar zjistil něco nečekaného. Poblíž letounu se pohyboval další létající objekt. A letadlo to nebylo. Objevil se, když se letoun Parton Air 394 řítil k zemi z výšky 6700 metrů. Co to mohlo být? Ze začátku jsme vůbec netušili, co to mohlo být. Drželo se to ve vzduchu víc než půl hodiny. 38 minut. Co může padat tak pomalu a přitom mít dost velkou odraznou plochu, aby to zaznamenala radar? Onen tajemný objekt ležel na dně moře. Ještě měsíc po havárii měli vyšetřovatelé plné ruce práce s vyzvedáváním potopených trosek. Prohledávali mořské dno pomocí vlečného sonaru s bočním vyzařováním. Ten vysílal zvukové vlny, které se odrážely od objektu na dně. Sonar vykresloval přesný obraz předmětů roztroušených po dně. Inspektoři zjistili, že trosky letadla pokrývaly oblast dlouhou více než 2 kilometry. To byl důležitý poznatek. Bylo zřejmé, že letoun se rozpadl ještě ve vzduchu. Nenarazil na hladinu kompletní. To bylo jasné. Indicie, že se letoun rozpadl ve vzduchu, nahrávaly teorii o bombě na palubě. Ale bylo nutné najít důkazy. Inspektoři doufali, že světlo do případu vnesou záznamy z černých skříněk. Ze dna moře se podařilo vyzvednout záznamník hlasové komunikace v kokpitu i zapisovač letových údajů. Oba přístroje byly poškozené, ale byly odeslané do laboratoře na analýzu údajů. Všichni doufali, že poškozením kontejnerů nedošlo ke zničení dat. Tak se na to podíváme. Záznam komunikace v kokpitu měl objasnit, co se dělo na palubě letadla. Avionika CVR. Zapnuto. Automatické stavění listů. Zapnuto, 2 zelené. Záznam měl obsahovat komunikaci z posledních minut letu, ale tohle bylo něco jiného. Kontrolky beta zhasnuté. Je tvůj. Tohle byl záznam komunikace před vzletem. Potom se nahrávání z neznámých příčin zastavilo. Nahrálo to konverzaci mezi piloty na zemi, ale když před vzletem zvýšili otáčky motorů, záznam se zastavil. Byli jsme zklamaní. Vadný záznamník ale zachytil zajímavou konverzaci mezi piloty. Jaké je počasí v Hamburku? Jasno, dobrá viditelnost. Doufám, že to vydrží. Záznamník inspektorům prozradil, že let 394 se potýkal s neobvyklým problémem. Společnost Parton Air měla finanční problémy. Zjistili jsme, že jen pár hodin před vzletem odeslala norská správa letišť všem základnám telex, aby nepovolili letounům Parton Air vzlet. Společnost neměla zaplacené poplatky za odbavení. Nedají povolení ke vzletu, dokud nezaplatíme catering. Kolik máš u sebe? Myslíš to vážně? Snad to bude stačit. Vyřídím to. První důstojník musel opustit kokpit a dojít zaplatit za občerstvení podávané za letu.
Inspektoři procházeli záznamy o údržbě, aby zjistili, proč hlasový záznamník fungoval jen na zemi. Objevili, že záznamník byl před více než 10 lety upravován. Byl přepojen na napájení z hlavního generátoru. Záznamník byl upraven tak, že když piloti zvýšili otáčky na nominální, je tvůj. Mělo se automaticky přepnout z napájení baterií na generátor poháněný motorem. Ale úprava na tomto letounu nefungovala. Nikdo z pilotů nevěděl, že jakmile zvýší otáčky motorů, záznamník přestane pracovat. Vždy, když zjistíte, že klíčové zařízení, jako třeba záznamník hlasové komunikace nebo zapisovač letových údajů nefunguje, vzniknou pochyby o důslednosti provádění pozemní údržby a následně o další bezpečnosti letu. Vadný hlasový záznamník a nezaplacené účty přiměly inspektory, aby podrobněji prozkoumali historii letounu i jeho vlastníka, leteckou společnost Parton Air. Parton Air používal pro lety po severní Evropě flotilu těch nejstarších letadel. Letoun Convair, který havaroval v Severním moři, byl jedním z nejnověji zakoupených strojů. Stroj samotný byl 36 let starý. Měl pestrou minulost, mnoho vlastníků a prošel řadou úprav. Poslední velkou modernizací byla výměna motorů. Byla to rozsáhlá přestavba, při které letoun dostal turbovrtulové motory. Vrtule žene vzduch směrem dozadu a reakcí na to je pohyb letounu vpřed. Letouny dlouho používaly k pohonu vrtulí pístové motory. Moderní turbovrtulové motory jsou menší, výkonnější a spolehlivější. Inspektor Heimdall zjistil, že v roce 1960 byly z letounu vymontovány původní pístové motory a nahrazeny modernějšími turbovrtulovými. Montáž výkonnějších motorů však představovala potenciální riziko. Došlo k velkému nárůstu vzletového výkonu. Bylo otázkou, jaký vliv to mělo na pevnost draku. Inspektor Heimdall se dal do zkoumání motorů. Chtěl zjistit, zda mohly nové turbovrtulové motory způsobit únavovou destrukci letitého draku letadla. Zabýval jsem se otázkou, jak se vůbec může letadlo ve vzduchu rozpadnout. Inspektoři prohlíželi záznam zapisovače letových údajů, aby zjistili chování letounu těsně před havárií. Zapisovač byl primitivní analogový model. Používal posunující se pruh kovové fólie, do které kovové hroty vyškrabávaly záznam. Obstarožní zapisovač byl pro inspektory dalším zklamáním. Proti digitálním modelům zaznamenával jen zlomek údajů, které inspektoři potřebovali. Navíc se zdálo, že jeden údaj byl zaznamenávaný dvakrát. Zdvojená křivka inspektory zmátla. Bylo to pro mne velké překvapení. Nikdy předtím jsem se s ničím podobným nesetkal. Nikdy. Ne, to jsem nikdy neviděl. Zapisovač letových údajů nepřinesl vyšetřovatelům žádné nové informace o příčinách havárie. Otázkou bylo, zda stopou nebude samotná závada přístroje. Proto inspektor Heimdall odeslal zapisovač na analýzu přímo výrobci do Spojených států. Vyšetřovatelé zatím skládali trosky letounu společnosti Parton Air.
Norský tým ve spolupráci s místními úřady vyzvedával ze dna trosky letadla. Dánské úřady rozhodly o rekonstrukci letounu. Bylo to jako obrovská skládačka, ale umožnilo to inspektorům zaměřit vyšetřování na ty části, které se jevily jako nejpravděpodobnější příčina nehody. Když začal trup rekonstruovaného letounu získávat tvar, našli inspektoři novou stopu. Jediná věc, která dokáže zničit letadlo v jeho letové hladině, je exploze. Proto se některé části musely prozkoumat podrobněji. Například, zda nenesou stopy po výbušninách. Okamžitě se vyrojily zvěsti o nalezení výbušnin na palubě letounu Parton Air. Stopy po výkonných vojenských trhavinách se našly. Byly nepatrné, ale tisk to patřičně rozvířil. Mohly velmi drobné zbytky trhavin pocházet z bomby umístěné na palubě nebo odjinud? Blízko trasy letu Parton Air 394 probíhalo vojenské cvičení NATO nazvané Sharp Spear, ostré kopí. Jeden pilot, se kterým jsem mluvil, řekl, že to mohl být studený odpal nebo cvičná raketa, která proletěla křídlem nebo trupem letounu. Nemohla být za zřícením letounu zbloudilá řízená střela? Ale když se zbytky trhaviny analyzovaly, ukázalo se, že o bombu nebo bojovou hlavici jít nemohlo. Bylo to tak malé stopové množství, že nemohlo jít o nic jiného než o druhotnou kontaminaci. U pobřeží Dánska byla svedena velká řada námořních bitev a dno bylo zamořené starou municí. Inspektoři usoudili, že trosky rozvířily nějaké zbytky na dně. Výbušniny bylo možné jako příčinu havárie vyloučit. K vyšetřování byl povolán metalurg Terry Heaslip, který prozkoumal ocasní plochy letounu a došel k překvapivému objevu. Kusy potahu nesly stopy přehřátí. To znamenalo, že potah byl namáhán na ohyb. Když chcete ulomit kus plechu a budete ho v ruce ohýbat dopředu dozadu, můžete se spálit, protože při rychlém ohýbání se generuje teplo. Totéž se stalo na tom letadle. Pozornost inspektorů se zaměřila na pomocný generátor umístěný v zadní části trupu. Pomocná zdrojová jednotka je u letounu Convair umístěna v záďovém kuželu. Jedná se o záložní generátor, který se používá většinou jen, když je letoun na zemi. Inspektor Heimdall generátor prozkoumal a uvnitř turbíny našel připečené zbytky plastových dílů z kabiny. Tomu poskytlo důležité nové informace o tom, co se dělo před zřícením letadla. To znamenalo, že kabina se rozpadla v době, kdy pomocná jednotka ještě běžela. Pomocná jednotka neměla za letu pracovat. A pokud byla v chodu, nemohla být příčinou havárie. Inspektoři potřebovali zjistit víc o tom, co se ten den s letounem dělo. Vyslechli mechaniky, kteří ráno letoun prohlíželi. Dozvěděli se, že jeden ze dvou palubních generátorů byl vadný a nebylo ho možné opravit. Předpisy však vyžadovaly, aby měl letoun před vzletem dva nezávislé zdroje energie. První důstojník přišel s nápadem, jak situaci vyřešit. Oznámil společnosti, že místo vadného generátoru budou za letu používat záložní zdrojovou jednotku. Zapište do palubního deníku povolen let se spuštěnou zdrojovou jednotkou. Místo generátoru budeme používat záložní zdroj. Záložní zdroj nabíhá,
Kontrolky Beta zhasnuté. Je tvůj. Během prohlídky záložní zdrojové jednotky zjistil inspektor Heimdall další věc. Zjistil jsem, že jedna součástka není originální. Byla vyrobena velmi primitivně hrubým přivařením kusu železa. Všiml si, že jeden ze závěsů pomocné jednotky byl zlomený. Jednotka se skládala z vysokootáčkové turbíny a generátoru. Pokud by nebyla řádně upevněna, mohla způsobit havárii. Inspektoři museli prověřit, zda příčinou havárie nemohla být utržená pomocná zdrojová jednotka. Brzy pochopili, že jsou jen na začátku mnohem většího problému. Inspektoři zjistili, že letoun Parton Air 394 letěl s ulomeným závěsem pomocné zdrojové jednotky. Metalurg Terry Heaslip provedl další testy vadného závěsu. Zjistil jsem, že svár byl špatný a určitě neměl potřebnou pevnost. Ale kdy se závěs ulomil? Pokud se to stalo během posledního letu, mohla by to být příčina nehody. Zjistil jsem stopy nalomení a postupného únavového lomu. To znamenalo, že k ulomení nedošlo v důsledku jediného přetížení během posledního letu. Způsob, jakým byl závěs opotřeben, svědčil o tom, že se neulomil v den havárie letu, ale dávno předtím, než letoun naposledy vzlétl. Teď museli inspektoři zjistit, jak zlomený závěs ovlivňoval další průběh letu. 40 000 otáček za minutu, to udělá pěknou paseku. Pomocná jednotka je jako velký setrvačník, který má při otáčení obrovskou energii. Když se tato energie přenáší na nosnou konstrukci, může způsobit vibrace celé ocasní části trupu. Inspektoři ověřovali, zda někdo z lidí, kteří dříve cestovali tímto letounem, necítil silnější vibrace. Děkuji, že jste přišel. Tedy... Říkal jste, že jste v letounu cítil chvění, je to tak? Jeden svědek vypověděl, že havarovaný letoun vibroval mnohem víc než další dva letouny stejného typu, které společnost vlastnila. Bylo na tom letounu něco neobvyklého? Další svědci vibrace nezaznamenali. Byl to příjemný let? Inspektoři už věděli, že závěs pomocné jednotky se ulomil ještě před vzletem. Ale stále nevěděli, jestli to bylo příčinou poškození ocasní části letounu a následné havárie. Rekonstrukce pak leccos vyjasnila. Dva kryty skýlovky se nenašly. Když jsme poskládali ocasní část letadla, zjistili jsme, že svislá ocasní plocha se roztrhla na dva kusy a že několik částí chybí. Například jsme postrádali kryty umístěné mezi kýlovkou a směrovkou. Dva úzké kryty na kýlovce umožňovaly mechanikům přístup k závažím hmotového vyvážení směrovky. Inspektor Heimdall zjistil závažnou skutečnost. Kryty byly vyrobené jako voštinový panel z hliníku. Z dob své vojenské služby věděl, že podobný materiál se používá ke zvláštním účelům. Tenký hliníkový má velmi dobrou odrazivost a je mimořádně lehký. V armádě se podobná konstrukce používá k výrobě koutových odražečů. Inspektoři se domnívali, že objekt zachycený švédským radarem byl pravděpodobně zmíněný kryt.
Když jsme si spojili voštinový kryt s údaji z radaru, věděli jsme, že se musel utrhnout v letové hladině, protože padal pomalu z velké výšky. Inspektoři z toho vyvodili, že ocasní část letounu se začala rozpadat ve výšce 6700 metrů, těsně předtím, než se letoun zřítil. Ale proč se kryty za letu utrhly? Ať způsobilo utržení krytů cokoliv, mohla to být zřejmě příčina celé havárie. Pod těmito kryty jsou v kýlovce umístěna závaží hmotového vyvážení směrovky. Pokud se směrovka vychyluje příliš prudce, závaží dělají totéž. Našli jsme dost úlomků, které ukazovaly, že kryty byly prostě vyražené ven. Našli jsme také jeden úlomek voštinového krytu. Inspektoři předpokládali, že v době, kdy došlo k nehodě, něco způsobilo prudké vychýlení směrovky na jednu a na druhou stranu, ale nevěděli co. Běžící pomocná zdrojová jednotka s jedním ulomeným závěsem nemohla způsobit zničení ocasní části letadla. Musel to být nějaký vnější faktor. Inspektoři pátrali po dalších vnějších faktorech. Na jeden poukázali sami zástupci společnosti Parton Air. Na stíhačku F-16, která se k letounu přiblížila asi minutu před havárií. Sleduj na 11 hodinách. F-16. Zástupci Parton Air tvrdili, že stíhačka letěla rychleji, než měla. A doufali, že i blíž, než tvrdili oficiální zprávy. Zástupci Parton Air kontaktovali švédské inspektory a přišli s tvrzením, že když pilot F-16 míjel letoun Parton Airu, překročil rychlost zvuku. Když vojenský nebo jakýkoliv jiný letoun překročí rychlost zvuku, vznikne rázová vlna. Podle jejich teorie tato rázová vlna způsobila rozpadnutí letounu ve vzduchu. Ale pilot norské F-16 vypověděl, že nad konvérem přeletěl s převýšením víc než 300 metrů. Inspektoři propočítávali, jak blízko by musela F-16 proletět, aby to mělo vliv na civilní stroj. Aby tlaková vlna za F-16 ovlivnila let dopravního konvéru, nesměla by být vzdálenost větší než pár metrů. Žádný důkaz o tom, že by se k sobě oba letouny dostaly tak blízko, neexistoval. Díky, dobrá práce. Z moře bylo vyzvednuto 90% vraku letadla. Ale inspektoři stále nevěděli, proč se konvér ve vzduchu rozpadl. Finn Heimdall byl sice v průběhu vyšetřování povýšen, ale stále netušil, zda rozluští záhadu, která znepokojovala jeho zemi. Požádali mě, abych zůstal v úzkém týmu vyšetřovatelů. Stál jsem uvnitř vraku a říkal si, že na tohle nikdy nepřijdu. Když přišly výsledky analýzy vadného zapisovače letových údajů ze Spojených států, znamenalo to průlom. Výrobce požádal o spolupráci svého nejzkušenějšího experta. Výrobce, firma Fairchild, nás odkázala na svého bývalého zaměstnance. Našli jsme ho v Kalifornii. Znalec inspektorům vysvětlil, že hrot, který zaznamenával výšku letu, trpěl tak silnými neznámými otřesy, že na fólii zanechával druhou stopu. To byl pokrok. Kapacita zapisovače byla několik set hodin. Po odvinutí celého kotoučku fólie se ukázalo, že zapisovač trpěl silnými vibracemi už několik měsíců. Zjistili jsme, že se to stalo 360 letových hodin před nehodou. Nikdy předtím jsem podobnou anomálii neviděl. Proto jsme se začali zabývat důvody, jak k tomu mohlo dojít.
Pomocný generátor zřejmě nebyl jediným zdrojem vibrací na letounu. Inspektoři se řadili záznamy o vibracích chronologicky. Všimli si neobvyklé změny v jejich výskytu. 2 měsíce před havárií vibrace nečekaně na pár týdnů úplně zmizely. Žádné vibrace v průběhu 16 letů. Do léta roku 1989 se frekvence a intenzita vibrací zvyšovala. Potom došlo ke změně. Po dočasné změně k lepšímu vibrace opět narůstaly. Až do osudné havárie. Co se stalo? Co se s letounem stalo v době, kdy vibrace na 2 týdny přestaly? Proč byl vyřazen? Kde se to provádělo? Zástupci Partner Air inspektorům řekli, že letoun prošel generální opravou u Western Canada. Děkuji. Ozvu se. Předchozí majitel letounu, kanadská společnost, se specializovala na opravy letounů Convair. Během zkušebních letů zapisovač letových údajů nezaznamenal žádné zvýšené vibrace. Tento stav přetrvával až do doby, než byl letoun vrácen do Norska. Inspektoři prošli záznamy o údržbě a zjistili, že během opravy mechanici našli známky opotřebení na jednom ze 4 šroubů, kterými je připevněna k trupu svislá ocasní plocha. Pouze 4 šrouby držely ocasní plochu na svém místě. Během opravy stroje v červenci 1989 mechanici jeden ze šroubů vyměnili. Údaje ze zapisovače letových údajů potvrdili, že po výměně šroubu vibrace ustaly. Vyšetřovatelům se ku podivu podařilo všechny 4 šrouby najít. Trihý slíp je pečlivě prozkoumal a udělal závažné zjištění. Ani jeden ze 3 původních šroubů nebyl certifikovaný. Provedli jsme hutní a mechanické testy. Na základě toho jsme mohli prohlásit, že 3 šrouby namáhání nevydržely. Byly to jen napodobeniny originálních dílů. Analýza prokázala, že zmíněné 3 šrouby byly při výrobě nesprávně tepelně zpracovány. Měly jen 60% pevnost. Teď už inspektoři věděli, proč ocasní plochy celé měsíce vibrovaly. Šrouby byly slabé. Nebyly dost pevné. Neuvěřitelné. 3 šrouby, které držely svislou ocasní plochu na místě, byly jen zdařilé napodobeniny. Vyvstala zásadní otázka. Proč se ocasní plochy neutrhly během předcházejících 16 letů, kdy silně vibrovaly? Proč až při tomto? Inspektoři věděli, že osudný den selhal generátor a piloti vymysleli osobité náhradní řešení. Zapište do palubního deníku povolen let se spuštěnou zdrojovou jednotkou. Místo generátoru budeme používat záložní zdroj. Záložní zdroj nabíhá. Piloti netušili, že přední závěs pomocné jednotky byl zlomený a turbína bude silně vibrovat. Jejich rozhodnutí použití za letu celou situaci zhoršilo. Důvodem zhoršení bylo, že pomocná jednotka držela jen na 2 závěsech místo na 3.
Spolu se slabými šrouby to způsobovalo ještě silnější kmitání ocasní části trupu. Když se dva zdroje kmitů dostali do fáze, říkáme tomu rezonance, došlo k neštěstí. Inspektoři usoudili, že došlo k sečtení vibrací ocasních ploch a kmitů pomocné jednotky. Kombinací vzniklo nadměrné namáhání. To je přesně to tež, co nám potvrdili z univerzity. Čistě technicky letadlo můžou rozlámat vibrace. Když dva nezávislé zdroje kmitají na stejných frekvencích nebo jejich násobcích a jsou mechanicky propojené, může dojít k sečtení harmonických kmitů. Jeden kmit zesiluje druhý a výchylky se zvětšují, až dojde ke katastrofě. Jedním z nejznámějších případů sčítání harmonických kmitů je zřícení mostu přes úžinu Tacoma ve státě Washington v roce 1940. Nově postavený most z oceli a betonu začal podélně kmitat. Potom ho boční vítr rozhoupal ze strany na stranu. Dva kmity pohybující se kolmo na sebe se sečetly a vytvořili kroutící moment, který most zničil. Inspektoři vypočítali, že totéž se stalo v případě letu 394. Řekli jsme si, pro boha, vždyť to je přesně totéž. Sečtení kmitů způsobilo, že se ocasní plocha rozkývala ze strany na stranu, a to tak silně, že se směrovka zablokovala v levé poloze. To způsobilo náhlé vybočení letadla doleva. Zrychlené proudění na pravém křídle generovalo větší vztlak a letadlo se začalo převracet na záda. Tuto situaci piloti ještě zvládli, ale směrovka se pak zablokovala znovu a závaží vyrazila kryt. Letoun se znovu převrátil na záda a ocasní plochy se začaly rozpadat. Potom už posádka neměla žádnou šanci. Inspektoři mohli prohlásit, že příčinou havárie letu Parton Air 394 byly především tři necertifikované šrouby. Díval jsem se na to a říkal si, bože, jak se to mohlo stát. Tak důležité součástky. Nemohl jsem tomu uvěřit. Vyšetřovací zpráva o letu Parton Air 394 otřásla celým leteckým průmyslem. Poprvé byly příčinou havárie letadla necertifikované náhradní díly. Kolik náhradních dílů namontovaných na všech letadlech na celém světě nemá certifikaci? Havárie letu Parton Air 394 byla klíčovou událostí, která přinutila lidi na celém světě řešit problém s identifikací necertifikovaných náhradních dílů. Zjistilo se, že sklady leteckých opraven po celém světě jsou zamořeny padělky. Jen na Boeingu 747 je 6 milionů výměnných součástek. Obchod s náhradními díly představuje obrat 45 miliard dolarů. V době, kdy došlo k havárii, byly předpisy benevolentní. Mary Šijavová pracovala jako generální inspektorka ministerstva dopravy, organizace, pod kterou spadal Úřad pro letectví. Nikdo netušil, jak rozsáhlý problém to je. Došlo k havárii letadla, to je samozřejmě zlé, ale jak velký je to problém v rámci Spojených států, to jsme museli zjistit. Provedli jsme audit skladů náhradních dílů Úřadu pro letectví, jen v našich skladech se našlo 39% padělků. Zjistili jsme, že pokud náhradní díly pocházely od zprostředkovatelů, což byla většina dílů od druhovýrobců, certifikaci nemělo celých 95%. Úřad pro letectví brzy našel padělky i na stroji, který byl obecně považován za nejbezpečnější letadlo světa. Ve Spojených státech tehdy nabízelo náhradní díly kolem 5000 prodejců. Většina sídlila kolem Miami. Pro prodejce neplatila žádná pravidla. Pokud jste měli telefon a fax, mohli jste být prodejcem. Přes noc jste se mohli zapojit do obchodu s náhradními díly. Mohli jste je získat, odkud jste chtěli, z bazaru, z vrakoviště, ze starých vyřazených letadel, z havarovaných letadel, od lidí, kteří je uměli vyrobit a nestarali se o předpisy.
Náhradní díly pro letadla jsou drahé. Jediný šroub, podobný tomu, který držel svislou ocasní plochu letounu Parton Air, může stát i $250. Padělek vás přijde asi na třetinu. To z toho dělá výnosný obchod. Pokud nastane situace jako dnes, že totiž jen ve Spojených státech je 8 až 10 leteckých společností před bankrotem, tak se snaží co nejvíc šetřit. Úřad pro letectví zahájil rozsáhlé vyšetřování a proti neseriózním prodejcům razantně zasáhl. Vyšetřovatelé odhalili černý trh, který renovoval tisíce opotřebovaných a poškozených součástek a vydával je za nové. Byly to skutečně dobré padělky, těžko rozpoznatelné. V době havárie letu Parton Air už existoval systém kontrol a opatření, který měl zabránit, aby se napodobeniny dostaly do největších leteckých společností. Například každá součástka musela mít podpis osoby, která ověřila její pravost. Musela mít průvodní dokument, který potvrzoval, že je schválená pro použití v leteckém provozu. Musela mít certifikát. Jenže kromě obchodu s náhradními díly existoval také vzkvétající obchod s certifikáty vydávanými úřadem pro letectví. Prověřili jsme certifikáty a zjistili, že bylo vytištěno mnoho falešných. V řadě případů byl sfalšován i podpis inspektora. Obchod s certifikáty byl ještě výnosnějším biznisem než prodej náhradních dílů. Zpočátku si inspektoři mysleli, že je to problém jen malých společností. Malé společnosti a malé opravny vlastnili většinou lidé, kteří byli náchylnější k pokoutnímu nákupu náhradních dílů. Necertifikované náhradní díly však byly objeveny i ve stroji, který byl považován za nejbezpečnější letoun na světě, Air Force One. Dotklo se to i lidí na nejvyšších postech letectva, těch, kteří zajišťovali přepravu prezidenta Spojených států. V zásobovacím řetězci se pravděpodobně vyskytly padělky, které se dostaly až na palubu tohoto letounu. Inspektoři úřadu pro letectví zareagovali rychle. Více než stovka prodejců byla zatčena. S každým usvědčeným stoupala úroveň informovanosti nejen o problému samotném, ale také o riziku pro život cestujících. Myslím, že největším přínosem bylo, že se nám to podařilo kvalifikovat jako trestný čin. Úřad pro letectví zavedl přísný systém pro dokumentaci leteckých náhradních dílů. Leteckým společnostem hrozilo trestní stíhání, pokud by vědomě nakoupili necertifikované náhradní díly. Dnes je jiná situace, než byla v 80. a 90. letech. Existuje celá řada předpisů zaměřených na řešení tohoto problému. Musíme vychovat mechaniky, kteří budou dostatečně poučeni, aby sami poukázali na to, že součástky nebo dokumenty nejsou v pořádku. A toho se přece dá docílit. Během 20 let po havárii letu Parton Air 394 nedošlo k jediné havárii způsobené necertifikovanými náhradními díly. Po vyšetření havárie Parton Air 394 se Finn Heimdall stal ředitelem norského úřadu pro bezpečnost letového provozu. Největším problémem pro nás bylo, že se letadlo bez zjevných příčin víceméně rozpadlo ve vzduchu. Jeho zpráva o nehodě přinesla zásadní změny, které zachránily mnoho životů. To bylo pozitivní. Negativní stránkou věci byly osobní tragédie mnoha lidí. Díky tomu, že inspektoři zjistili příčinu nehody, letají dnes pasažéři po celém světě mnohem bezpečněji. Pravděpodobnost použití necertifikovaných náhradních dílů je minimální.
České znění připravilo Centrum převzatých pořadů. Česká televize 2010.